úvodu zmíním datum 25. duben, kdy bude slavnostně zahájen 55. hudební festival Antonína Dvořáka. Dozvíte se více ve zvláštní reportáži v těchto minutkách, u kterých vás vítám a zvu vás, pojďme se podívat, co je ve městě nového. Počítadlo chodců a cyklistů na Flusárně. Není to tak dávno, co jsme vás informovali o umístění měřiče rychlosti na běžeckém oválu na hřišti pod Svatou horou. Šlo o projekt participativního rozpočtu, který byl rozdělen do dvou částí. Druhá část je počítadlo chodců, běžců, ale také cyklistů, které je od minulého týdne umístěno na Flusárně. Počítadlo neboli sčítač je obousměrné, z jedné strany se počítá denní a celkový počet chodců a z druhé strany najdete ty samé údaje o pohybu cyklistů. Hudební festival Antonína Dvořáka. Rok 2024 je rokem české hudby a u nás v Příbrami se koná již 55. ročník hudebního festivalu Antonína Dvořáka. V rámci festivalu se bude konat 16 koncertů, včetně benefičního koncertu pro vilu Rusalku s mimořádným otevřením vily pro veřejnost, dvě operní představení pro děti, 9. ročník kompoziční soutěže pro skladatele do 40 let, 3. ročník putování po stopách Antonína Dvořáka na téma rok české hudby, interpretační seminář pro studenty základní umělecké školy, den s Antonínem Dvořákem s více než 20 projekty a doprovodnými akcemi, 8. ročník výtvarné soutěže pro děti z prvního stupně základní školy a několik překvapení navíc. Kompletní přehled akcí pořádaných v rámci hudebního festivalu najdete na webových stránkách hfad.cz. Svatohorské sady. Spolek svatohorských sadů i v letošním roce pokračuje v činnostech, které se týkají nejenom obnovy těch nádherných svatohorských sadů, které tady máme, ale i dalších věcí, jako jsou různé edukativní akce anebo zábavné akce. Mimo jiné 16. dubna uspořádali pro žáky a studenty příbramských škol takzvaný Bobcat Day, během kterého se vysazovaly nové stromy, ale také se dávaly ptačí budky anebo třeba hmyzí domečky. Jak už jsem říkal, do sadů se chodí nejenom kvůli stromům, ale i kvůli zajímavým událostem. Například májové líbání v sadech, oblíbená akce, na kterou se také můžete těšit. Zápisy do mateřských škol. Zápisy do základních škol máme úspěšně za sebou. Čekají nás zápisy do škol mateřských. V letošním roce budou probíhat ve čtvrtek 2. května. Vždy příslušné školce, kam si vyberete své dítě dát. Ve většině školek to bude mezi 10. a 16. hodinou. Výjimku bude tvořit valdorská mateřská škola, kde zápisy budou probíhat mezi 15. a 18. hodinou. Všechny potřebné informace o tom, co máte mít k zápisu sebou, jaké potřebujete dokumenty, najdete vždy na webu konkrétní mateřské školy. Mistrovství České republiky v šipkách. Jedním ze sportů, na který jsme my, příbramáci, opravdu dobří, jsou šipky. Šipky se u nás hrají po hospodách, po klubech, ale i třeba doma, po garážích, anebo po domácích klubovnách. 27. a 28. dubna bude tady v kulturním domě v Příbrami probíhat 31. mistrovství České republiky v šipkách, a to dvojic i jednotlivců. Registrovat je možné na webových stránkách gscore.eu, a to do 26. dubna. Na akci se těšíme, bude připraven i bohatý doprovodný program. A je tady samotný závěr minutek. Ještě než začneme s tradičními pozvánkami, tak jednu novinku, která se nám ve městě objevila, jsou to piktogramy u přechodů. Jak můžete na fotografii vidět, tak upozorňují chodce, aby si dávali pozor, nevěnovali se telefonům a neměli na hlavě sluchátka, ale věnovali se tomu, jestli zleva nebo zprava náhodou nepřijíždí auto. V sobotu 20. dubna jste zváni na Dvořákovo nábřeží na další farmářské trhy. O týden později, tedy v sobotu 27. dubna, ve skateparku a v junior klubu se koná Street Fest. Duben nám ukončí pálení čarodejnic, které je v areálu Nového rybníka připraveno na 30. dubna.
Jako malou ochutnávku zmíním dvě květnové akce, a to akci s názvem Seniori v junior klubu, která se koná 17. května a 26. května nás čeká tradiční akce Divadlo patří dětem. Duben nás překvapil několika vyloženě letními dny. Ty poslední až tak letní nejsou. Přece jenom, jak se říká, březen za kamna vlezem, duben ještě tam budem. Na těch pranostikách něco bude. Užívejte, mějte se fajn, nashledanou. Alka podporuje už od roku 2005 lidi s různě závažným kombinovaným postižením od dětí po seniory. Ve středu 17. dubna Alka nabídla další službu právě pro své klienty. Dneska se dělá velká věc, a to sice to, že jsme otvírali hyperbarickou komoru, což je vlastně jako forma oxygenoterapie, kterou chceme nabízet pro naše klienty. A vlastně jsme pozvali všechny ty, díky kterým vlastně tu komoru jako takovou jsme mohli koupit, protože to není úplně levná záležitost. A takže se nám tady sešli sponzoři a dárci, kteří vlastně se snaží s námi zlepšovat kvalitu života našich klientů. No, oxygenoterapie jako taková vlastně je skvělá záležitost pro mírnění příznaků poruch autistického spektra. My tady vlastně máme i klienty s poruchou autistického spektra právě. A má takový vliv, že snižuje vlastně nějaké agresivní projevy, vlastně sklidňuje klienta jako takového. Je zjištěno, že vlastně po něm velmi dobře třeba spí a vlastně se velmi mírní příznaky těch specifických projevů u klientů s poruchou autistického spektra. Není to samozřejmě jenom pro ně, protože my tady máme i klienty jako s jinými diagnózami a s jinou problematikou. A vlastně u těch se to dá třeba používat pro zlepšování funkce mozku, pro snižování zánětlivých nějakých reakcí. Má vlastně ta terapie velmi kladný pozitivní vliv na komunikaci a vlastně chování vlastně osob s nějakým handicapem, zlepšuje kvalitu našeho života. Velkým plusem je, že na oxygenoterapii přispívají zdravotní pojišťovny, takže je pro řadu klientů Alky finančně přijatelná. Tak ta hyperbarická komora je vlastně uzavřený prostor, který je navržen tak, aby umožňoval zvýšený tlak vzduchu uvnitř. Vlastně klienti vstupují do té komory a jsou tak uzavřené ve speciální tlakové stálé místnosti v té komoře jako takové. Ten tlak vzduchu se postupně navyšuje na vyšší hodnoty, než je normální atmosférický tlak, a vytváří se tam prostředí, ve kterým ty osoby inhalují vyšší koncentraci kyslíku. V té komoře je umístěno křeslo, které vlastně umožňuje pohodlné sezení během terapie. Ta terapie trvá 60 nebo 90 minut a během té doby vlastně zůstávají ty osoby v hyperbarické komoře a dýchají čistý kyslík pod zvýšeným tlakem. Můžou si číst knížku, sledovat filmy na tabletu nebo si můžou na hodinku lehnout, odpočívat, regenerovat. V současné době má vlastně Alka kolem 75 klientů. Jsou to vlastně osoby od dětského věku až po dospělé. Poskytujeme několik služeb. Vlastně snažíme se pořád vymýšlet něco nového. Začali jsme teď momentálně, nebo už delší dobu, zapojujeme klienty do různých jako nácvikových záležitostí, takže díky městu Příbram máme nácvikový byt, za což jsme moc vděční, protože to nebylo úplně jednoduché sehnat, kam dochází klienti a vlastně se učí různým jako dovednostem vaření, praní, uklízení, sami si vlastně jako nakoupí na to, aby si uvařili jako oběd, a vlastně se snažíme v nich podporovat co největší samostatnost, aby potom byli schopni třeba někdy i samostatně s nějakou malou podporou žít. V sobotu 13. dubna se na centrální hasičské stanici Příbram uskutečnila halová soutěž ve výstupu do čtvrtého podlaží cvičné věže pomocí hákového žebříku. Sedmý ročník netradiční soutěže předvedl skvělé výkony v obou kategoriích mužů i žen. Po krátkém nástupu a uvítání všech závodníků začalo soutěžní klání, do kterého se letos přihlásilo rekordní počet 58 závodníků, z toho 47 mužů a 11 žen. V základním kole předvedl každý soutěžící 3 pokusy, ze kterých o postupu a nasazení do další fáze závodu rozhodoval nejlepší z nich.
Do vyřazovacích rozběhů se kvalifikovalo 16 mužů a 4 ženy. Následným systémem pavouka pak postupovali pouze ti nejlepší, kteří se nakonec utkali o kovy nejcennější. Mezi ženami opět obhájila prvenství z minulých let Kamila Soukupová z SDH Hornice Rekev. Mezi muži opět královal Marian Rerko z Popradu. Při jeho pokusech se časomíra 6x ze 7 pokusů zastavila pod 14 sekundami. Nejlepším středočechem byl domácí Jakub Čermák, který časem 14,94 sekund skončil celkově na 6. pozici. Dále beronský Štěpán Svoboda na 11. pozici a kladenský Dominik André na 17. pozici. V sobotu 13. dubna odehrál Bobcats na domácím hřišti na Spartaku první domácí utkání proti Bělá Raiders. A všichni domácí fanoušci doufali, že už zapomněli na těsnou prohru z minulého týdne v Plzni. Začátek zápasu tomu vším nasvědčoval. A hlavně díky kvalitní práci obrany Bobcats končila první čtvrtina bez jediného bodu Bělé 7-0. Druhá čtvrtina pokračovala v podobném duchu a domácí se mohli opět radovat z druhého touchdownu. Týmu Raiders se ještě do konce prvního poločasu podařilo náskok stáhnout, ale i tak první poločas končil nadějným výsledkem 21-10 pro domácí tým. Bohužel nikdo z přihlížejících diváků si ani nedokáže vysvětlit, co se o přestávce stalo v kabině domácích, jelikož hned od počátku nastoupil úplně jiný tým. Útoku se nedařilo postupovat dopředu a soupeř vycítil svou šanci. Ve třetí třetině se touchdownem přiblížili na stav 21-17 a nad domácím hřištěm s umělým trávníkem se začaly stahovat mračna. Poslední čtvrtina už byla bohužel pro domácí pod taktovkou soupeře, který se dál vezl na vítězné vlně a šel s přesvědčivým výkonem pro vítězství. Konečný stav 21-30. Nyní mají příbramský Bobcat čas do 4. května na tento nevydařený zápas zapomenout a vykročit vstříc prvnímu vítězství v této sezóně. Zápas proběhne na hřišti týmu Brno Seagers. Dovolte mi, abych vás srdečně pozvala na 20. ročník Festivalu pěveckých sborů Příbram. Uskuteční se v sobotu 20. dubna a v neděli 21. dubna. V sobotu uslyšíte v aule základní školy Ráskovy Sady nejprve od 10 hodin dětské sbory. Vystoupí místní Jiráskáček, po něm známý sbor také Jásan, a ze základní umělecké školy Příbram 1 chlapecký sbor Písnička, Kanzoneta a Kanzone. V odpoledním bloku se můžete těšit na pořádající sbor tohoto festivalu Jakubka ze Stříbra, dále na Codex Temporis, Krásky, Cantaveru a Bachababy. Některé z těchto sborů uslyšíte také na slavnostním závěrečném koncertě v divadle Antonína Dvořáka na velké scéně v neděli 21. dubna od 15 hodin, kde také vystoupí z partnerského města Freiberg Voice Dance a dále Canto Corso, které bude doplňovat některé sbory příbramské ve skladbách Bedřicha Smetany. Závěr tohoto koncertu bude patřit Příbramské filharmonii, která vystoupí společně s Vepřekovým smíšeným sborem a sborem Canto Corso s českou písní od Bedřicha Smetany. Srdečně vás zveme. Festival pěveckých sborů Příbram pořádá Náboženská obec Církve Československé husitské v Příbrami na Březových horách za finanční podpory města Příbram, kterému tímto chceme poděkovat. A chceme poděkovat také základní škole Jiráskovy Sady a divadlu Antonína Dvořáka v Příbrami za to, že můžeme uskutečnit v jejich prostorách 20. ročník Festivalu pěveckých sborů Příbram.
Pane Mazánek, dnes 13. dubna se dějou na vašem koupališti velké věci. Můžete nám to trošku osvětlit? Tak dobrý den, no, dneska se koná tady na Bohutínském koupališti třetí ročník Bohutínského pstruhobraní. No, jak to probíhá? Tak přihlásilo se nám 57 závodníků, kteří jsou rozmístěni kolem celého koupaliště, chytá se na plavanou a chytají se pstruzy. Mají vůbec rybáři nějakou šanci tady něco chytit? No tak určitě, jsou tady jak amatéři, tak i takový profesionální rybáři a chytají tady na plavanou, chytají tady docela dost pstrů se chytlo dneska. Dokonce tady máme vysazeny i 5 trofejních pstruhů. Jedno, co jsme vážili, tak mělo přes 2 kila. A kolik jste jich vysadili? Vysadili jsme jich přibližně necelý metrák. Takže. Co s těmi rybami budou dělat? Tak závodníci mají v ceně startovného jeden kus pstruha, dalšího si můžou za 80 korun odkoupit. Ještě řekněte divákům, jak se můžou přihlásit, kdo to pořádá? Takže tuto akci pořádá Český rybářský svaz místní organizace Bohutín. Vždycky dáváme aspoň 2 měsíce dopředu vědět o tom, že se tady ta akce koná a závodníci se můžou hlásit pomocí e-mailu a tam jim pak pošleme propozice závodu a potvrdíme samotnou registraci. Při našem natáčení jsme také viděli nějaké programy pro děti. Ano, máme program pro děti, který dělá náš dětský rybářský kroužek, který máme v Bohutíně. Máme v současné době 3 rybářské kroužky, jeden v Bohutíně, jeden v Příbrami a jeden v Pičíně. Na dnešní akci je Bohutínský kroužek společně s naší vodnicí. Já vás z kulturního domu a sestrálního sálu v Příbrami, kde se koná. Mám takový pocit, že již 8. ročník plesu seniorů. My jsme rádi, že s Městským kulturním centrem můžeme pořádat již po třetí tuto akci, protože musím se přiznat a jsem za to hrozně rád, že publikum a návštěvníci, kteří tady jsou, jsou hrozně vděční, baví je to od začátku, co začala toulavá kapela hrát, tak tancují. Program letošního ročníku je hlavně a primárně o tancování a o kapele toulavá kapela. Všechno začalo ve 14.00, slavnostní otevření a zahájení měl na starosti pan starosta Jan Konvalinka spolu s Bárou Vackou z Centra sociálních zdravotních služeb. Dneska se v kulturním domě koná tradiční akce, kterou je ples seniorů. Město Příbrami pořádá už po několikáté. My jsme se v zákulisí bavili, jestli je to 8. nebo 9. ročník. Pravda je, že tam byla nějaká covidová odstávka. Nicméně pokaždé si sem najde cestu spousta lidí, spousta seniorů, dobře se baví, tančí. Teď máme nějakých 5 minut po zahájení a taneční parket už je skoro plný, takže je to bezvadný. Mám z toho velkou radost. Proč jsme se rozhodli dělat ples seniorů? Protože si myslíme, že každá cílová skupina lidí by měla mít něco svého. Možnost se potkat, pobavit. Máme plesy rybářské a myslivecké a divadelní ples a všechno možné. Tak proč by nemohli mít ples i seniori? Oni se na to vždycky hrozně těší. Už v průběhu roku mě třeba zastavují na ulici a ptají se, kdy bude ten ples seniorů. Tak já vždycky ujistím, že ano, že bude, že vždycky bývá na jaře, buď březen, nebo duben, takže vždycky se moc těší a je to přijímáno s velkým nadšením. Můžou se těšit seniori a dneska také uvidí a uslyší přetančení. Kromě toho je
pro seniory připravené občerstvení na stolech, v ceně vstupného byla káva a tady za náma je připravený i raut. Takže jsme rádi, že seniori si tuto akci oblíbili a my si myslím, že jsme se o ně hezky postarali a to je potřeba. V rámci příbramského kulturního léta budeme dělat dechové koncerty na obou náměstích a ve spolupráci s Centrem sociálních a zdravotních služeb se koná v září Den seniorů. Takže my jsme za to hrozně rádi, děkujeme všem návštěvníkům, děkujeme partnerům akce a těšíme se na viděnou na nějaké seniorské, juniorské nebo jiné akci. Paní autorko, vy jste dnes představila svoji prvotinu pro děti zde v Příbrami žákům zdejší školy. Co nám můžete o té knížce říct? Ta knížka je pro předškolní věk nebo mladší školní věk a vlastně je o přírodě, o přátelství mezi člověkem a zvířátky. Je tam pohádková postavička Skřítek Ostružinka a je to má to takové lehce ekologické poselství, protože se tam objevuje problém kůrovcová tematika vlastně a ničení lesů. Jaký je zájem dětí? Já bych řekla, že velký, až jako překvapivě velký. Ani jsme takové velké nadšení ze strany dětí, ale i dospělých nečekali. Takže to bude pro vás inspirace pro další činnost? Určitě bude. Už teď máme dohodnuty dvě výstavy. Jedna se bude konat na Vysočině v hotele Medlov, tam bude i dokonce pohádková cestička se zastaveními za zvířátky a potom na zámku Křtiny v Moravském Krasu. A ještě nás potěšil i Český rozhlas, který na motivy mojí knížky točí seriál Hajaja, bude mít 7 dílů. A vyprávět ho bude herečka Naďa Konvalinková, která je zároveň i patronkou a křtitelkou naší knížky. No, já myslím, že jsem něco někde zahlíd, že i publikujete i pro dospělé na internetu, nebo je to nějak jinak? Ano, a nevím, jestli to ještě v současné době je k nahlédnutí. Byl to takový internetový portál e-book eater. Mám takový pocit, že kam si někam zmizel, takže já bych ráda ještě to, co jsem tam kdysi publikovala, nějak dostala do knižní podoby. Jestli se mi to podaří, to nevím, protože v hlavě mám teď druhou pohádku pro děti a jelikož času málo a těch povinností kolem moc, takže nevím, co z toho a kdy vlastně bude dál publikováno. Takže doufejme, že se mi to podaří. Já vám přeji hodně úspěchů. Děkuji vám pěkně. Od začátku dubna se v Příbrami konají zápisy dětí do prvních tříd základních škol. Týkají se dětí narozených od 1. září 2017 do 31. srpna 2018. Většina škol připravila zápis hned v průběhu prvního týdne. Jeden z nich se konal první dubnový pátek odpoledne a první dubnovou sobotu dopoledne na základní škole Jiráskovy sady. Tak, tady se učí. Barvy. Ano, kresly. No. Tohle je pero a sešit. Ano, takže se učí psát. A tady se počítá. Ano, výborně. Ve třech připravených třídách na budoucí prvňáky čekaly jejich budoucí třídní učitelky s asistentkami, aby si vyzkoušeli, co už děti umí a znají a co je naopak budou muset naučit. Petruško, ty jsi byla na zápise. Tak jak se ti tady líbilo na tom zápisu? Hodně. A co všechno jste tam dělali na tom zápisu? Vybarvovali, obkreslovali a pak ještě a taky jsme si povídali, na co se hodně těším. A na co se těšíš do první třídy? Na angličtinu. A těšíš se do první třídy? Ano. Hodně.
Základní škola v Jiráskových Sadech má za sebou letošní zápisy, tak co museli děti u zápisu umět? Tak my jsme zkoušeli početní dovednosti, zkoušeli jsme barvy, jestli děti znají třeba nějaký písmenka, chtěli jsme slyšet písničky nebo nějakou říkanku a určitě nás zajímal taky výtvarný projev, jak je, kde se vlastně ukáže zralost toho dítěte. Dost často se v poslední době mluví o odkladech, tak jak děti byly úspěšné, dařilo se jim, nebo naopak docházelo k těm odkladům? Tak dneska, co jsme tady měli vlastně děti, tak byly i dvě děti, které už byly po odkladu, takže vlastně ten rok jim prospěl a jinak teda byly některé děti jako hodně moc šikovný. Ze základní školy Jiráskovy Sady, Radek Ctibor. V dubnu uplyne 80 let od narození básníka a písničkáře Karla Kryla. Toto výročí si v Příbrami tradičně připomenou příbramští hudebníci a příznivci Karla Kryla v den jeho nedožitých 80. narozenin. Dnešní vlastně už 11. vzpomínkový večer k narozeninám Karla Kryla, letos teda k 80. narozeninám, se bude konat 12. dubna od 7 hodin večer v sálu restaurace na Marii, který je teda asi rok tady v provozu a je velice oblíbený tady mezi příbramáky. Krásný. A nádherný, přesně říká Petr. A vlastně ten popud k tomuto to uspořádat byl ten, že mi přišlo, že vlastně ty Karlovy písničky nejsou tak často hrané, jako bylo dřív, a že spousta lidí zná jenom těch, řekněme, 10 top hitů, že, od Karla Kryla, ale nezná spoustu krásných jiných písniček, který vyšly na mnoha Karlových deskách, takže jsem se domluvil s příbramskýma muzikantama, kterých teda tady vystoupilo za ty leta spousta, že budou hrát takové ty méně známější Kryllovy písničky. No, vystoupí převážně teda příbramští muzikanti, i když může dojít i k překvapení. A bude teda hrát Tony Barák s Michalem Pavelkou, jako tradičně, chlapecká skupina, příbramská s Petrou Havlíkovou, a bylo nás 6 a já. V podstatě jsme se snažili skutečně to zadání dodržet, aby ty písničky byly co nejméně známé, spíš jako, i když známé písničky zazněj také, a snad to bude hezký a snad se to bude těm, co přijdou, líbit. To jeho poselství je prostě stále aktuální, jo, i v dnešní době ta jeho vlastně snaha zůstat svým i přesto, jak se ta doba a ty lidi okolo něj mění, ať to bylo prostě v době Pražského jara, ať to bylo v Mnichově nebo po revoluci tady v Čechách zpátky. A nebo před revolucí ve Vroclavi. A nebo před revolucí ve Vroclavi. On prostě zůstal svůj a nebál se říct svůj názor a stát si za ním, i když třeba nebyl úplně populární mezi širokou veřejností nebo prostě těma lidma, který byli u moci. A tohle to já si na něm moc vážím a cením si ho. Ještě jenom taková drobnost, že to není jenom k 80. nám Karla Kryla, ale jestli dobře počítám, tak vlastně to bude 55 let od vydání a zároveň stažení jeho prvního alba Bratřičku zavídej vrátka. Ano, je to tak, je to tak. A bohužel i vlastně 30 let od jeho smrti, který teda byl teď před začátkem března. Ještě bych chtěl vyzvat všechny, kdo se chtějí podívat a sednout si. Je ten sál docela velký, je to zhruba pro 80 až 100 lidí, ale přijďte včas, přijďte na tu 6:30, kdy začneme pouštět dovnitř, a abyste si prostě včas mohli usadit a vybrali si nejlepší místa, přesně, abyste byli blízko k umělcům a celkovému dění. Koupit si hezké oblečení a ještě k tomu takzvaně za hubičku je přání každého z nás. V našem městě je to možné. Bazárek s oblečení v Křižáku v Příbrami 8 tohle všechno umožňuje. Sezónní oblečení od spodního prádla přes trička, trika, svetry, zimní bundy, kalhoty na lyže, ale i sportovní oblečení do fitcentra. Tohle všechno Bazárek v Křižáku nabízí. Zimní bundy a kabáty různých materiálů a velikostí. Boty sportovní, ale i zimní a něco třpitivého a elegantního na ples či společenskou událost. Rifle modré i černé, kabelky, tašky, batohy. Přijďte se podívat
a udělat si radost něčím krásným, zároveň i levným do bazárku v Křižáku v ulici Budovatelů v Příbrami 8. Otevřeno od pondělí do čtvrtka od 9 do 16 a v pátek do 14 hodin. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.